místo. Ano, když nedají lajčíček, je to pěkná urážka, to si píš. A to koupil! Jsem chytil kůlku. Moje hydrofonní kou. Ty brďo. Chytnul jsem kůlku. Ježišmarja! Jsme v prdě. Dámy a pánové, zdraví vás Mace a vítejte u hry Maxík bolístka 2, Maxíkovo upadnutí. Tuto hru vybrali Patreoni v anketě. Tady je dříve. Trošku změnil tvář, ty vole. Trochu mu zmizel úsměv z tváře. To je dobrý. Mi to nabízí jenom tu nejlehčí. Tady někdo viděl moje videjka. Zámeček současnost. Jsme na zámku. Do prdele půjdete a ne do zámku. Ještě byste se tam přežrali a posrali jako posledně. Já vůbec nevím, co se tady v tom komiksu děje, ale vím, že jsem drsnej. Nemocnice dříve dnes večer, sakra, to jsou flashbacky. Ještě jsme ani nezačali hrát a už jsem skoro mrtvej, to je v prdeli. Musel jsem utéct, to si myslím, že mi půjde. Max. Prdele. Max Payne, místní alkoholik. Dobrý, už opravili barvy. Co se stalo? Já nevím, co se stalo, někdo to tady zamkl. Sakra, takový dramatický vstup jste nečekali, co? To je absťák asi, že? There was a blind spot in my head. To je tím, že nemám mozek, ale... Je, tady to je hezký. Freeze, NYPD! Found him! Na co čekal? Bych byl 8x mrtvej, ty vole. Vole, od něj po mě ani nemusí jít, já se zabiju sám. Co to je za seriál, to je jeden obrázek. Kokotina. Hey! Je, dobrý den. Je, to je ten policajt z jedničky, ten hodnej. A jo. To byl ten policajt z jedničky. To je debil. Oh, sakra! Ne, moje bouchačky! Takhle se ten výtah podle mě používat nemá. Už zase zámeček! Minulo se skládačka, tahle hra je skládačka, to režíroval Christopher Nolan nebo co? Ženská blbá, ani rtěnku si neumí namazat na ksicht. Kapitola 1, výtahové dveře. Minulá noc, vole. Zatím jsem zabil jenom jednoho týpka a ještě k tomu to bylo v budoucnosti. Takže v tuto chvíli jsem ještě nikoho nezabil, sakra. Ah! Dobrý, jsem tu správně. Poslíš jsou na cestě. Ano, počkám tady. Nemělo by to trvat díle jak 5 minut. 5 minutes later. Myslím si, že posily nedojedou. Chtěl jsem jít zodpovědný policajt a počkat na ostatní. Ne hrát si na hrdinu. Tak jim tady rozhážu aspoň. To furt funguje. To už by mohlo někdo slyšet, ne? Halo, jsem tady. To zní jako smích. Pane bože, v té ulici už zas někdo umřel. NYPD. Whoa, easy officer, easy. Just cleaning the place. Uklízeč, jste zatčen za to, že tady je bordel. You know, officer, you cops get... Perps disguise didn't fool me. Jak si to obhájil? On mě rozstřílí. Jestli jo, tak dělá špatnou práci. Co vy jste to za úklidovou firmu? No jo, tak jestli chcete být přesvědčivý, tak tady příště uděláte větší pořádek, tyve, co to jako je tady tohle. A sakra, vidím jak jdou dolů. Proč se tady ta epizoda jmenuje výtahové dveře, když chodím po schodech, vole. You work for no one. Já tam čumím a nechám je. NYPD, drop him! Tak proč nestřílím? Finish her! Oh God, no! Ježíši Kriste! I couldn't save her. Ano, přesně tak. Já jsem skoro mrtvej. Ne, já jsem mrtvej. Ještě mi řekni, že jsou tady checkpointy. Neponaučitelnej. Co to bylo? Ten vorletěl jak fartínek na dovču, vole. Oni zhodili stolek, kreténi. Nesu vám bedny, kluci. Schválně si tam budou. Wait! Jsem v bedně! Schovávám se v bednách! A teď neprondou, hele. Ti se s tím nesrali. Už přijeli policajti. To brzo teda. Sakra! Hey!
Nějaká feministka, Ginny Weasleyová. Táhni z týmu, hajzle! Ty máňo jedna, ty jsi mi vyžrala 3 kily, vole. To jako random semka přišla, protože viděla, že to nezvládám. Na to se nedá koukat. O kom tam střílíš? A je komár, vole, nebo... To je debil. Tomu říkáš uklízeč? Co ti je? To byla posmrtná křeč. Do pneumatiky, vole. Další ženská, co mě zachraňuje. Detektivka Zimní syn. It's yours, Payne. It makes no sense. Je to tvůj případ. Nedává smysl jako ty. There's an eyewitness. Máme určitého svědka. Bohužel je slepej. A sakra, tady je moje fotka. Takhle vypadám u hraní této hry. Vlad! Mark! Ty vole, kam přijdu, tam se střílí, to snad není možný. Pff. Co se tady děje, sakra, ty vole? Kovboj. Kde má klobouk, kde byl? To už já jsem větší kovboj. Tak. Počkej, jak žiješ? Sud s pivem mi překáží. To asi nebylo úplně rozumný. Neponaučitelný, opravdu, ty vole. Aspoň zjistím, co ten blbej kovboj je zač. A ten je teda hodný, jo? Toho jsem neměl zabíjet, aha. You are the sheriff. How about making me your deputy? Tak jo, už vím, proč jsem tě zabil, vole. Třeba mi pomůže. Tak běž, vyřeš to. Vyřeš to za mě. On to zvládl. To je borec, ty vole, on to dal sám. Kam šel, broče? On to tady celý postřílel. Týpek to prošel za mě, to je dobrý. Co? To jsi přišel brzo, debile, fakt. Ne. Běž. Já už 3 let nebudu, mě to prostě nende. Tam máš úkol, běž. Ježišmarja, jsem ho zhodil na zem. Tak, běž. No běž. Co děláš, nešafluj. Tak takhle se to má hrát, no to jsem nevěděl. What the fuck? Dobrý, protáhneš je touhle hrou. Tady ten mě zabil, pomstí mě. Max, my friend. Já nic nedělám, to dělá ten druhej. But my gun doesn't have unlimited ammo. Teď musím hrát. Shoot, shoot. To neumíš, co? Dobrý, žije. Třeba ho zachráním. Dobrý, já jsem ho zachránil. Tak jo. That was bad. No jo, dobře, seš lepší, krténe. Tak pojď, třeba to přežije, ty vole. Počkej, kam jdeš? To je kretén. Ne, nepadej dolů, to je moje achilovka. Maxíkovo upadnutí. Nechcete ten záběr ještě blíž k těm nosním dírkám? Nepotřebuji vidět počet jeho šušňů. Borec má zlomenou ruku, vole. Asi šel někam bez ochranky. Let's pretend I'm on duty. Ano, to by bylo dobrý. Potřebuju nějaký výkony vykázat. No mám to tady krásný. Max Payne nebyl nikdy známý pořádností. Jabka nakousaný. Ježišmarja, já jsem vás ožralej, já se zblázním. Je do klepe. Co všecko, přestaň klepat řízky krávou o půlnoci, vole. A sakra, kdo to semka dál? Udělám tady pořádný bordel, tak jak to mám rád. Je to cvaklo, hele, já nemám zbraň. Sakra, kam mám jít? Já jsem se tady ztratil. Ne! Pomsta, beden! Nechte mě, bedny! Já se stále vracím na moje oblíbené místo. Máte zvláštní chutě, to vám řeknu. Max. To je creepy. Běž do prdele, ty kráme jeden. Ona obživla. Tak já si tam dolehnout místo tebe. Tak to víte, že jo. Já mám ale krásný sny. To je paráda. Tady hajzlo mě vzbudil se o krásnýho snu. Bejci! Už vím, kdo nakousal to jabko, ty vole. Švině, to je moje jabko. Sniper! They found me. Je švině, přijde, sežere mi jabko a ještě dotáhne snajpra, vole. I had to catch her. Ne, mě zajímá to jabko. Tam je! Je. Pardon, paní. I couldn't save her. Dámy a pánové, děkuji vám moc za pozornost, tady to dneska ukončíme, doufám, že se vám video líbilo. Děkuji všem Patreonům, kteří vybrali tuto hru a i všem, kteří nevybrali tuto hru. A samozřejmě i joinerům, kteří klikli na tlačítko join pod videem. Pokud byste se k ním chtěli připojit, tak víte, co máte dělat, říkám to v každém videu. Těším se u dalšího videjka. Nazdar, creeposauri. I am.
nositelé titulu Kryplosaurus Královský jsou Abrad Fox, Evuše, Leomír Bramborák, Mrs. Snape, Ondra Kimmer, Padondrax, The Hoffy, Tomáš Vít a Zero Wolf.